Jako, že tady dáš duel, jako jen tak, jako kdo je Ne, lepší. vím, To je čo, on nějak, pravda. no, nebudu to komentovat teď, ale něco bych řekl, serv na tebe. Taky děkujem, děkujem. No to mám nervy na tebe. Ty tady posíláš, začínáš duel jen tak, to je píčovina. Pojďme dát úkol. Pojďme dát úkol. Tak dělej, Tak vole. jaký? Tady lidi vidíte, jaký Filip je, ty vole, to. Mě nespoveš, ty vole. Dáváš duel jen Čau, tak. čau. Jen tak dáváš duel. Pojďme úkol. Kluci. Kluci. Když prohrajete, tak nevím. No, vole. Tak No. dáme úkol, který se bude jmenovat nevím prostě. No tak to ne teda. A lidi to vyberou, když někdo prohraje, tak to prostě vyberou. Tak Kuřička jo. z kuřice. Pojďte, lidi to prostě Tak vyberou, ten co? úkol. Pojďme. Pojďme na to. Jo. Kdo prohraje, tak bude dělat úkol od Ale diváků. počkej, já nechci být s Nikolkou. Vždyť si nejsi, jo a No jo. jsme, je tam zase pozvánka. Jak Jak to? to? No, protože Takhle Filip já je to zase udělám. zbrklej. Teď. Hele, tak kdo prohraje, tak Lidi budeš to dělat vyberou, úkol od pojďme. diváků. Tak dělej. A oni budou silný pro spolu, ale Tak nevadí. lidi, my Pojďte nebudeme lidi. prohrávat, Píši, že protože jsem jo? měl být hnedka silný. Pojďme porazit. No tak Pojďte prosím tě, jsi lajkovat. to viděl, prosím tě. Ty tam máš, prosím tě, šopaholik o army, vole, karmy. Karmy, Má tady karmy, málo lidí. šopaholik karmy, vole. Nevadí. Je to Ty dobrý. píču, jim to tam dobře Ale lítá, pojďte. krásečům. Má tam Nikču a už mu to jde líp hned, ne? Jde všechno s něco Já mám lítá. Už tam čepici, ty vole. lítá. Pojďte lidi. Já mám čepici, ty vole. Já mám brejle takovýhle, podívej. Ty vole, já jsem se Ty přišla k sepej vole. houslem, ty jo. Růžová paní, ty vole, let's go. Let's No a go, je. růžová paní. Paní růžová je Já bych se dobrá. chtěl vidět Dejču s tím, Děkuju, něco, Marko, za aby kepici. ukolovali s fajnem. Cože máme dělat? My zatím nic dělat nemusíme, Ne, my jenom to říkáme. já slyším, ale něco, že nechce vidět, slyšet, a já jsem to Jo, nemusl. ne, on chce vidět tebe, jak Díky. děláš úkol. Jo, to by Nebo byla ne. prdela, abych jsem to chtěl hrozně vidět, ty vole. Honza, díky za Jo, já korunku. se ničeho nebojím, jako no, ale... Děkuji za srdcaplastu, Alice. Ty pindovej. No, já Děkuji. jsem venku, ale tady vůbec není světla, to zkusím to ještě Do rozsvítit toho trošku bazénku víc. vyšli spolu normálně. Jo. Děkuji za to, že to To byla lidi. prdel, že vyšli do toho Ty bazénku spolu. píčo, ty píčo. A to byla hrozná To prdel. chceme vidět, lidi, pojďte to Pojďte podpořit. lidi Ale chtějí. teď ne, Ježiši. až další duel. My neprohráváme první duel. Pojďte to podpořit, Díky. tady jdu do toho bazénu. Ne. Tady vůbec není voda v tom Pojďte bazénu. lidi. Tady je kostní výzva, pojďte ji splnit. Tak potom. A jdu do Tady toho to bazénu, máme už my a my Pojďte vyzvička, se pojďte, tam pojďte. uvidíme pořádný, ať je sranda. Pojďme to splnit tu výzvu, nebo co to je tady na tom TikToku, ty vole. Mají Jo, mám všichni tisíc už, splníka. no. Děkuji za to. Hele, vyrovnat se, Nikolka. vyrovnat. Já, Ty krása. ale tady mám být tu novou, Osm vyrovnat lidí se, musí mám něco tady toho poslat. snajpera. Pojďme, ať máme to, ať Oops, máme ten ten a dvojnásobek. pojďte lidičky. Klobouček, Ty díky krása, moc, to lítá, super. hej, neskutečně, Díky ty vole. moc, jsem tady jediná, lidi. která skoro nesmí. Děkujem lidi. Já jsem dneska Děkujem, udělal děkujem, všechno, ty moc. vole. Pojďte ještě dva, dáme. Princezna Laduška, díky moc za klobouk. Dvě ještě, pojďte dva lidi, pojďte ty vole, Pojďte, pojďte. 5 sekund. A nenecháte v tom, ne, ty vole. To je ono, také to má Pojďte. vypadat. Ty Hm? vole. Neprohráváme. To je pytli. A je to v pytli. Ach jo, vole, dneska jsem slabý, vole, tady prohrávám, vole, všechno. Já díky za klobouk, kluco. Ježiši, Ouu, co to růžová bylo za paní. mrdu? Co to přišlo za Cože? mrdu, ty vole? Co to Ježiš, děkuji, bylo? Hej, co šílenci. jí dělám? Co To jí přišlo tobě Niky, dělám, nebo co to bylo? Nevyznám se v tom. Ještě jednou. Teďka přišla nějaká mrda, vůbec nevím, co to Jo, to přišlo a co přišla to ke bylo. mně. Děkuji za Wow. to. Děkuju. Zabijáci lidi. Hej, čum, Nikča, ne, hej, minutu tady a už tady dělá 3-6. No, ne, teď na to koukám zrovna, kolik tam má lajků, ty vole. Ty píču. To není Nebo možný. no, Jo, to je ústý. Děkuju, to je ten Dobrý den, masakr. já jsem Fajne a Nikča je Nikča, čau. Přesně. Vítejte. Hej, pojďte to aspoň lajkovat, mě tady úplně dneska necháváte, No, ty on tam vole. nemá Jste nic, úplně no. jako rozsekali, ty jo. Hrozný, ty vole, A je hrozný. to v pytli. Děkuji, Tak jo, ty děkuji. za to děkuji, Děkujeme neutáci, to má toho, cenu. vážíme si toho, díky moc. To je ono, takhle to má vypadat. No tak jsem se dala na ten úkol teda. A ještě minuta a půl, jo, ještě, hele, nebudem se radovat, Niky, tak to tady nefunguje, bohužel. Žovka tam Nejpak není, přijde nějaká žovka, nebo tamhle ta. Děkuji, Není, děkuji. není. Vím, už neblázněte, to stačí. Už Jo, tady jenom přesně. hodu zbytečně. Niky, není Děkujeme. tam duch? Niky, podívej se za sebe. Teď. Něco tam prolítlo.
Lidi, pošlete lva a je to. Jo, tak miláčku. Ne, hej, děkuji. Tak chce jsem takhle, nebo se nepůjdeš vysrat měsíc, ty vole. Ty kráso, pojďte to podpořit, hej. Normálně fiasko. No jo, no. Oh, pozor, když začínají srovnávat. Pozor na to, hej. Ale máme. Vůbec. Když se tady moc neto. Pojďme, no, poslední minutka, vole, to vyhráje, moši. Vyhráte, no. Jistě vyhráte. Nevadí, Honzo, nevadí. Tvoje, Niky, máš tady brejla? Snažili jsme se. Tak no, no. Ty pičo, no já bych mohl hrát v americkém filmu teďka. Hezky. Jo, budou pranky, budou. Pojď, 5000 bodů skoro, pojď. Ty krásu, lidi. Boj, má Texas Ranger. Nepřiletí bomba. Nepřiletí žádná bomba. Já jsem hotovej z toho dneska už. 10 vteřin, lidi, hele, pojďte. Pozor, 10, lidi. 7, 6. Nějakej snipe. Je to tam. Nevadí, no, co se nám dělat, no. Je to tam, první duel s Nikčou, mám radost. Posílám pusu, Nikče. Pecka, paráda. Takže, kluci, lidi, pojďte psát, co jim dáme za úkol. Něco pořádného, ať je prdel, ne? Lidi, pište nějaký úkoly. Pište nám sem tady do chatu mě, nebo Nikče, posílejte komentáře, co chcete vidět. Vajíčko na hlavu, vejce na hlavu. Už to zase vypnul radši. Je, mu zase se vypnul větamský. Oni mají ty větamský nabíječky. Fuj zlato, jak olizou všetku od WC. Ježiši, to dělat nikdo nebude. Ale jako, ten Filip má to, on má takový ty větamský nabíječky. Tak se mu to vždycky vybije, to je klasika. Budu stříhat vlasy, obočí ne. Žíce pepře, hovno, když jsem to dneska šňupnul. Umít záchod, ty vole. Svoje vejce vypít. No. A co ta hlava do toho záchodu? Jo, štětku. Ne, žádnou štětku. Hlava do záchoda je dobrá, no. To se mi líbí. Fuj. Bolí znovu štětku. Fuj, to ne. Ne, ježiš, to ne snad. To bych dal radši tu hlavu do záchodu. No hlava. Ne, tak to už vůbec. No tak to je lepší, ne? Kámo, nebudeš přece lízat, vole, své hovna ze štětky. Ježiš, to jsou hnusný, to ne, tak kdykoliv fakt ne, to nechutný. To ne, já bych dal, já s tím s tou hlavou. Lyžička z kořice. Sračka, to dělají, vole, v pátý třídě. Hele, to já bych dal... Vejce tam, vypít. Ne, my už víme, už to víc nečtete, my jsme pro... Uděláš to a Filip se musí přidat, jinak je největší píču za v životě, s ním už nebudu vysílat. Mu to zase vypadlo, předtím mu to taky vypadlo. Já vím, ale stejně to není omluva, víš co. No tak teda ten záchod. Bude to muset udělat potom, jo, hlavu do záchodu. Můžeš tam machat, jo. Řekni, tam bude bordel. Nebude, pojď. Bude někdo tam, bude tam bordel. To je nápad. Já doufám, že spáchnu teď aspoň. Kámo, kdyby ti tam blobil, ty vole, lachtan, ty vole, jestli tam budeš mít lachtana, tak se pochčí u smíchy, kámo. Jestli tam budeš lachtan, ty vole, nebo potapěč, ty vole. Pojď. Ať to je vidět, jo? Filip to pak taky musí udělat. To jak to mám udělat, aby to šlo vidět? No má se na to už. A Aďa by tě mohla natočit, protože máš tam nějakou poličku? Dobře ty, kámo. Tak, yes. Hlavu a spláchnout. Hlavu a spláchnout. Jo. Tak a spláchnout, kámo. Tak. Hlavu úplně. Dobrý. Top. Dobře to. Chudák. Dobře.